Precis, dones! Dones! No dones! Za šňůrku. To jo. Tak holky, jdeme na to. Tak pojď. No poběž. Preci, no dones! No honem! Ty jak je nasraná, ale. Ale ani jedna nepustí, ty vole. Ani jedna. Tak pojď. Precis, pojď honem, pojď! Nebo ti ujedem. Tak ahoj. Tak ahoj! No pojď. Aby se radši zlámala všechny packy, než aby se To jo, no. Precis, pust! Pust! Hodná holka! Kravný, dones to! Tak? No, Precis, no, vem si to! Vem si to! Vem mi to! No? A dones! No, mám balónek teďka kravný. Neudržel. to. Já nevím, jsem velký. Mám malé, no. A pojď, Precis, jdem. Jedem.